Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z hry Fallout New Vegas. Tentokrát to bude 12. díl a poprvé se asi vydáme do velkého města s názvem New Vegas. Skončil jsem přesně tam, kde jsme minule skončili. Teda začínám přesně tam, kde jsme minule skončili, tak. A začínám hnedka po natáčení toho předchozího dílu, takže pokud jste mě napsali nějaký pěkný komenty na předchozí video, tak si to přečtu, nevím kdy, asi až, přečtu si to každopádně až potom, co natočím tady tenhle díl. Je 7:37 večer, takže já si dám teďka, ne hodinu, to jsem právě nechtěl, dám si hezky 12 hodin, abych stával a šel krásně po ránu, protože v noci je to hodně špatný, řekl bych, že to i těžší v noci chodit, protože se tam bude vyskytovat o hodně víc monster a takových věcí, takže je lepší no chodit po ránu a přes den. Tak máme ty prázdný kufřík, to je nám k ničemu. A my, jak jsem teda říkal, se vydáme do New Vegas. Tady máme naši kámošku, kterou tady necháme, protože se mě nelíbí. Tak. Jinak první, třetí pohled budu to střídat, jak se mi bude zrovna chtít. Před náma se nachází ještě, jak vidím, 2, 3, 4, 5, 6, strašně moc těch neobjevěných lokací, ale tamhle ta se mi začíná hodně líbit. Říkal jsem si, že to možná natáhnu o ten jeden díl, už jsem to říkal i v minulém díle. Že bych to prohledal, no možná to stínou obojí, možná dojdem jak do toho města, tak stíneme projít tam tu budovu velkou, protože zkušenosti se nám hodí vždycky a já osobně si myslím, že nemáme moc zkušeností. Opuštěná chatrč, vidíte to, našli jsme opuštěnou chatrč, ve které je něco zajímavého. Tady rádio a to je tak všechno, jo, bedna, prázdná kovová bedínka. Tak, před náma je další vlakové stanoviště. Takže dojdeme na tu vlakové stanoviště a potom to trošičku zatočím doprava na tu budovu. No tady taky něco, ale to už je myslím, že celé to město, protože mi to tam ani neukazuje nějakou neprohledanou lokaci. Takže tady zajdeme, potom tam do té budovy a potom půjdeme do New Vegas. Já doufám, že to dneska všechno stihneme, protože je blbost, abych procházel celý jeden díl úplně vedlejší lokace, ale tak na druhou stranu si myslím, že jak jsem říkal, zkušenosti se hodí vždycky. Jde to otevřít, škoda. Tak, to by bylo prohledané. Koukneme se tady nahoru, jestli tam něco zajímavého třeba nebude. Stanoviště následovníků. Následovníci, no vidíte to. Zdravím. Ahoj. Gunrunners ought to help the followers by donating some of that firepower they've got. Ruční tady, jo, tady ty strážník, tak je jenom s tebou si můžu promluvit. Ani s tebou ne, tak si... Dobryč. Dobře, dobryč, tady jsme si moc nepokecali. A my se tím pádem vydáme směrem semka k té budově. To vypadá jak vězení, bych řekl skoro. Ještě by další vězení. V jednom vězení už jsme byli, jestli si pamatujete. Myslím, že to bylo na přelomu tak tyjo, druhého, třetího dílu. Good Spring, kousek od Good Spring. Jo, vorák RNK, tak ten na mě nezautočí. Což je dobře, že mě nezautočí, protože kdyby na mě zautočil, tak to bude těžký. House Resort and Country Club, no vidíte to. No tak, proč jsou tady takový všude ploty. Předám je tak nějaký neprohledaný území, ale já se spíš teda vydám, jak jsem říkal, semka do téhleté budovy. Jo, tady to bude, tady tohle už bude prohledaný, podle mě netka v tom smyslu. Tak třeba tam možná nebudu ani muset chodit, jestli mě tady řeknou, že tam nic není. Uvidíme. Hall 4. Par 5. Tak jo, tady je golfová jamka evidentně na par 5, což znamená, že to můžete dát až na 5 run. Když to dáte na 4, tak máte birdy, když to dáte na 3, tak máte eagle, když to dáte na 2 rány, tak máte albatros a když to dáte na 1 ránu, tak máte hole in one. Já občas hraju golf, víte, tak trošičku se vyznám. I'm assuming you aren't associated with the army or the rangers. In a...
nechci o tobě nic slyšet, o tobě přímo nechci slyšet vůbec nic. Takže jsem to tady prohrál a teď to vypadá jakože nic moc nevymyslíme. Tábor golf. Sounds. Oh hell. I've been here. Tak, dostali jsme asi nějaký vedlejší úkol. A to je dobře, protože bude se nám tohle diplomacie ztracenci od lepších prostě jednotky. Ztracenci, tyjo. Oni se ztratili. Au, teď mě křuplo v rameni, nevím, jestli jste to slyšeli. Harry. Dobrej. Maxovou. Greetings once again. Company. Tak, svá jsem zpravil připravený si ztracenců. A jak to mám udělat? Jo. Já se omlouvám, že se to tak úplně nečtu, ale já to prostě takhle prolítnu, ty vedlejší úkoly. Super, to máme. Tady to jsme přesvědčili. Jo. OK, máme dalšího. Teď můžeme jít zpátky k tady tomu, ale ne? Jak mu to říct? Harry. OK, tak ne, dobře. Ale tady máme teda ještě tady tohle. Greetings once again. Já nechci slyšet nic o tobě. Pošlu na tebe. Teď mám jít, semka? Nebo semka? Kouknem se na mapu. Jo. Místní mapa. Aha, máme někam ještě dál. Dobře, tím pádem jdeme dál. Jo, už vidím tamhle toho šéfíka. Ale to není on. Ksaky máme jít. No. Hop. Dobrý, vyskočili jsme. A golfový vozík. To mám jít jako dovnitř. Dar šéfe, jsi šéf? Asi ne. Jo, tady. Dobře. Jo, a tady půjdeme dovnitř, no jasný. House dessert. Resort, teda ne, dessert. Tak jo, jdem dovnitř. Uvidíme, co tam teda bude dít. Jak přepíšu tu jen ten jejich stav. Zase jsem měl pauzu malinkou, ale já myslím, že to v tuhle chvíli už vůbec nevadilo. Tak, máme někam dovnitř. Ne, jo. Jasný, ale to by mě nesměli vidět. Což bum a už mě uvidí, ne? Bez skrytu odhalen, no. To se mě úplně nechce, ale tady. Hello. Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. A jo. Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. Tady máme ještě ten lehčí terminál. Ještě někde terminál. Už to je jiný terminál, taková hezká místnost. Tady je terminál. A tady asi prohrám, ať se koukneme, jestli není terminál někde nahoře, ale řekl bych, že ne. A? Ne. Ne. Tady to vypadá, že už žádný terminál nebude, že to bude jenom dole.
A to já nevím, jak to zvládnu tam dole. Bych chtěl udělat nějaký poplach, aby vyběhli pryč a já to udělal, ale... To asi nezvládnu. Jo, to je všechno. Tak jedině zkusit tady tenhle. No. To by možná... Možná šlo. Uvidíme, já tady skočím se kouknout semka, jasný. Tady jsou rangeři, ooo. Tak to je hustá, to chci. Oni tady toho mají strašně moc, to musím vykrást. Kam nechoďte, zůstaňte tady. Proč tady stojíš? Běž do háje. Bez krytu. A ne jak dlouho. Jdem do toho. Tak já se to uložím. To je podle mě celkem dobrý základ. Ukládám. A zkusíme to. Super. Tak, tvá karma poklesla. Super, super. Takže to máme. Pokud jo, tak by to bylo super. Jo, super. Tak to máme. Já ještě zkusím vykrást tam toho, protože to je tak boží, kolik tam toho je. Proč si koukáš sem? Koukej si nám. A ještě řekni, že se sedneš nějak blbě. Si nemůžeš sednout, ale to mě je líto. V pohodě, kamaráde, jo? V klidu. V pohodě. Tak, hezky. Nic neviděl, vyčistěná voda, ty vole, to je. Jak odhalen? A, nazdar. No, běž pryč, tak, šikovnej. Šel super pryč? Jo. Takhle já vypadám, jo, když jsem schovaný. Tak to bylo děsný. No a teď běžte oba pryč. To by bylo nejlepší, tak. Tak. Tyjo, teď musel poklesnout karma úplně totálně. Je tak obecné, ne? Neutrální, zavrhovaný, zbožňovaný a zbožňovaný. Novak a Good Spring mě mají fakt rádi. Vlastnice to je zbytečně levný. Zbytečně levný. A dělat tohle celkem, o, za 10 to je málo. A ty máme za 20. Tak to vezmeme. A to je tak všechno, ne? Tady máme už jenom nějaký jídlo, ale... To je levný všechno, to nechci. Jo. Prkínko, jo, nazdar kamaráde. Ne, pusni, já jdu pryč. Já jsem tady vůbec nic nedělal, lednička. Tam už nic dobrýho nebude podle mě. Ve skrytu, super. Bojová zbroj, ty vole. To si děláš srandu, tak dobrá bojová zbroj, že tak drahá, jo. To potřebuji. To chci vidět. V čem je tak dobrá, že stojí tolik. Hodnota 5271. Oh my god. Vypadám drsně, vypadám drsně. Ale ještě drsnějíc bych vypadal, kdybych měl baret. Jo, to je jedno, to má jenom 3, tak to je fuk. Ale každopádně je to strašně dobrý. Jenom zbrý nemůžu vyhodit. Protože mám moc... Taky můžu vyhodit. A to už je dobrý, to už mám potom v pohodě váhu. Bohovínu už celkem dobrá hodnota.
To jsem nechtěl. Tak. Já jsem hrozný, vidíte. Ahoj. Tady něco bylo. V tomhle batu taky něco je. Teď jsem odhalen tamhle tím, co jde teďka právě. Já tady takhle jenom dřepím, jo, jako v pohodě, úplně v klidu, buď. Jo, tady v batu něco je. Běžová je. Ve skrytu. Super. Tady nic není. Dál. Jak odhalen? Ve skrytu. Jo, on tady stojí. Mám to zmáčknout. Ještě jsem to nezmáčkl. Běž pryč. Tyjo. Těch tady chodí, tyjo. Počkej, není tady další kombine uniforma. Ne, to jsem vyhodil vlastně, jo, dobře. To je jedno. Klid, kamaráde, můžeš jít kam chceš. Nic neslyšel jsi. Běž dál. Jak odhalen? Od koho? Nechci lékařské poznámky. Tady to je prázdný. Prázdný. Energo. Počkej, co to bylo? Oh. No. Já si to vezmu, ale tím pádem jsem zase strašně. Strašně těžký. Vyhodím všechno, co nepotřebuju. Lepící páska. Kůže gekona. Kulek je hodně, ale to je fuk. Krev nočního přízraku si můžeme vyhodit. Kladí. Dobrý. Hasák taky. Fotoparát taky. To si necháme. Basketbalový míč, baseballový míček taky. Balíček cigaret taky. Peníze necháme, tak jo. To je tak dobrý vždycky, jak to vypadne. Tak, tady máme co? Tady jsou už blbosti sami. Ale mohl bych se kouknout tady do té kramičky a nic, dobrý. Tak, bylo mi radost s váma obchodovat. Ještě se půjdu kouknout do té druhé místnosti, jestli to tam není něco podobného. Tak, co tady máme dál? Jsem opravdu rád, že jsem navštívil tady ty jejich sklady pro všechny. Volně přístupné. Nic. Ková bedínka, nic. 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 Tady máme rádio se upraví. Ková bedínka ve skrytu. A. Bedný s municí. Ale to snad ne, to jsou všechny prázdní, jo. No fakt. Ani jedna bedínka tam nic neměla v sobě. Žádná bedna s municí. Tak jo. Nazdár, kamaráde. Já víš, že bych se šel kouknout ještě jako semka, víš, co mezi ně. Cože? Já na tady tenhle terminál můžu jít? To snad není pravda. No to radši už nebude zkoušet, ale vypadá to, že jsem na něj mohl. Tak, na to už kašlu. A jdem. Já myslím, že tady tenhle výhled tady dovnitř nám opravdu, ale opravdu vyplatil. Protože to, co jsme tady teďka získali, to je opravdu boží. Dostali jsme nový armor na sebe. A i s helmou, kterou prodáme, protože to se mi nelíbí a nemá skoro žádnou odolnost. Jako tady tenhle baret nemá vůbec žádnou, ale
Vypadáme drsně, ne? Nemyslíte? Drsnost je lepší, ne? Než nějaký, nějaká obrana, to je pro lamy. Když jsme drsní, tak to nepotřebujeme. Tak, zajdeme za tam tím blbcem, co tam furt sedí. Vyřešíme to s ním. Dořešíme tady tenhle úkol, potom se kouknu, jak dlouho nahrávám, protože vůbec nemám představu a nikam nechoď, prosím. Dobrý, já už jsem se lekl. No, ty jsi přesedl, co? Půl ne tady, půl ne tam. You actually did it. My friend, I am without doubt a genius. Ha, pozitivní reputace, paráda. Takže to jsme dokončili ten úkol, super. Já se kouknu teďka na statistiky, protože si osobně myslím, že to bude teďka lepší, neutrální, ne, furt jsem jenom neutrální. No to nevadí. Dobře, a dáme cink-cink, úkol cink-cink. Ale ještě předtím, než někam vyrazíme, se kouknu, jak dlouho nahrávám. Tak jo, v pohodě, máme 20 minut, takže si ještě snad dojdeme možná i do toho dalšího města. Jak je to daleko? Je to daleko? Je to daleko, já vůbec netuším. A je to... Je to... No, Vault, tak to bychom si mohli tam ukončit u Vaultu. To se to bude mít tak kolem těch 25 minut jak minule, jak ten minulý díl, ale hlavně ten Vault bylo hodně dobrý, protože bych se do toho Vaultu šel kouknout, protože ty Vaulty to jsou vlastně ty zařízení, ve kterých vlastně ty lidé přežili tu jadernou válku. Z tam vlastně pocházel i náš hlavní hrdina, hlavní protagonista z Vaultu 3. A já bych se tam rozhodně chtěl vydat do nějakého dalšího Valoutu, abych vám vlastně představil, jak to zhruba vypadalo ve Fallout 3. Sice vás odkazuju v každém videu i na Mirčeka, což je taky celkem dobrý let's player, sice nemá tolik odběratelů, což je velká škoda, protože on by se zasloužil, ale... Ale tady máme vlky. Matka kojotí tlupy. A ne, tak počkej. Pojď blíž. Nezabiješ mě? Já potom nepůjdu, jestli nepůjdeš po mně. OK, tak pojď. Já po ně nepůjdu. Já nemám rád, když někdo týrá zvířata nebo tak, takže já když nemusím, tak nezabiju zvíře. Když bych byl úplně zlej tady v téhle hře, tak bych prostě nezabíjel zvířata. To se takhle krásně radši obejdu. Já jsem proti týrání zvířat, ale úplně totálně, jakože, že ten, kdo týrá zvířata, tak je strašný debil. S prominutím. Nevím, kam to vede. Já půjdu teďka s tajma zpátky, jakože k těm zvířatům, ale ne. Ale zkusím je obejít nějak v pohodě, aby se mě nevšimali. A zkusím tady nějak to zaplout do toho Valoutu. A v tom Valoutu bychom to tak zhruba mohli utnout. Ten Valout by měl být tímhle směrem. A proč chodíme tak divně? To je díky té zbraně. Tak. Vypadá, jak kdybychom měli zlomenou nohu. Ale už naštěstí nemáme. Tak. Jeskyně kanibala Johnsona. Jeskyně kanibala Johnsona. Pokud se do jeskyně kanibala Johnsona. Třeba to nebude nějak velký. A jak jsem předpokládal, není super. Čau kanibala. Och. I've been in the Reaper's shadow for a long time now, and I thought he'd finally showed up to collect. Nazdar. Nazdar, nazdar. Máš ty něco zajímavého? Skříň enklávy, wow. Jak odhalen? Co se koukáš na mě? Otoď se. Tady jsem. Tak, teď se koukuj jenom tam. Tak kamaráde, chcípneš. Synek říkal, že pro tebe má přijít smrťák. Promiň, to jsem nechtěl. Jo, chtěl. Ale pšt. A nechci nic. For all long sign. Syne. Ono to je jedno.
nějaký úkol, ale od něho jsme ho nemohli dostat. Možná bychom ho dostali, kdybychom se o něm promluvili, ale to se mě... Ale ne. To je někde tady. No. Sakra. To mě někdo promluvil vzadu. Kdo to mluví? Ty jsi mrtvej, ty nemůžeš mluvit. Jestli to byl ty, tak promiň. Wow. Tady to je relevantní, ale tam už dál to nikam nepokračoval. OK, tak jo. Tak vyjdeme tam a půjdeme k tomu Falloutu. Tady jsme si vydělali několik... Jau, tam byla past, jo. Že tam byla past. Jo, ty vole, jak to, že jsem mu předtím úplně v pohodě prošel. Tak já se tady hodinu prospím, ať si vyléčím. Super, tak zpátky zdraví, protože au, to fakt bolelo. A au, lekl jsem se. Tak jo. Já bych řekl, že tady v té skále někde už bude ten vault. A tam vidím auto. I see car. A zase vidím červený, což se mi moc nelíbí. A malý ikon a zlatý ikon. Nazar. Jo, yeah, těch jde. Aha, já si myslím, že se postupně... Postupně... zmenší, ale oni se nezmenšovali. Tak. Promiň, to jsem nechtěl. No, dobře chtěl, ale... Ale to byla sebeobrana. To všichni víme. Vidíme, že to byla prostě jenom sebeobrana. Jinak to prostě nešlo. Nazar. Co vy taky chcete umřít? Wow. Je. Yeah. Neutíkej. Netrefil jsem se. Lol. Tyjo, kolik nábojů tady takhle zbytečně vyplýtvám na tebe. Úplně zbytečně tolik nábojů, ale tak naštěstí jich mám celkem hodně. Ano, vidíte to, nová úroveň, paráda. Tak, já si dám zase něco málo do řečnictví. Tak, potom si dám energetické zbraně, protože to teďka hodně používám. Takhle, pár bodů. A potom si dáme... vědu, výbušniny, nebo opravování, nebo otvírání zámku, ne, otravování zámku nemusím. Takže si dáme vědu. A poslední bod si dáme do... opravování, tak. Tak, co to máme dál? Šup, otevři se. Nic. Jak se nám neotevřelo takový toto. Okýnko. To je divný. Au, ta radiace mi trošičku štve. A naštěstí na malinko, dobrý. Jak to, že jsi mi neotevřela taková ta nabídka? Nabídka. Tady tohle, ne, dovednosti, ne, perky. Jak to, že nemám další perk? Teď jsem dokončil level, tak každý level snad ne. To je divné. To je divný. Tak každopádně už jsme blízko. Moc se sedmička vedle mě. Tak proč jsem ho nenašel? Zase jdem pomalu, jak nevím co. A předávám už tady to město. No jo. Jo, tady že by. Ať už je to tady. Není. Jeeee. Jak se k tomu autu mám dostat? No, on je tady někde. To je jasný. Tak, vylezeme tady na tu skálu a uvidíme. Ježmarad, další někdo červený. Kdo pak tady nám
Teďka z kříží testů. Tak. Wow. To je taky hodně radiace. Boom, trefo. Super. Wow, myslíte, že to můžu spadnout? Mě se tam nechce padat jako, ale... Já chci najít ten fallout. Můžu tady pod tím. Ha. Ne, tam teďka tam nejdu. Třeba půjdu na začátku dalšího dílu, nebo... No, spíš až třeba vylezu z toho valoutu, protože... V tuhle chvíli asi ne. A ten valout je pode mnou, přímo bych řekl někde. Takže já tady zase se skáču a půjdu... Ano, tady. Je. Yeah. Tady to pěkně z kopce. Tady to všude strašně z kopce, pomoc. Tady hop. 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 Tak, jsem tady. A valout by měl být někde tady. Ale já ho nevidím prostě. Aha, už je mám. Už je máme. Dostali jsme achievement. Tady máme valout starý. Starvout. Úplně jiný dveře, jak se vybavuju, ale myslím, že vlastně ty dveře budou až vevnitř, takový ty velký masivní. Budeme tady mít velký masivní dveře, zatím to nevypadá. Další gekon, bože. Jo, to neblízko. Já jsem se lekl. Zase. Au. Jau, další. Bože, nelekejte mě, gekoní blbí. Když se jinak sípnete. Je to jenom otázkou času. Ah, tak co, tak už bychom to měli pomalinku ukončit, tenhle díl. Bože, jak se nemůžeš trefit. Taková blízká vzdálenost a on se netrefí. Dobře, tak já se netrefím. Pokud se on netrefí, tak já se taky netrefím. Hezký kritikál. Proto používám prostě tady ten VAT systém. On je hodně lepší a přesnější a best prostě. Tak, tady půjdem dolů. Já bych chtěl dojít až vlastně k tomu valoutu, ale... Ale náboje. Tak. Chyby? A radiace, ach jo. No a radiace ještě celkem v pohodě furt. Jo, a tady máme guly. Pokud tady jsou gulové, tak radiace. Jo, už radvej. Já sem nepůjdu, protože tady je strašně velká ta... Nebo strašně velká není, ale... Ale je tady ta radiace, takže já se od... Otočím a jdu zpátky prostě. Kašlu na to, tady takhle vypadá valout. Bye. Bye bye. Tak. Až vyjdu z té radiace, což by mělo být tady teďka někde, tak si dám Redway. Ať se zbavím té radiace. Tak. Bavíme se radiace, protože radiace není dobrá věc. Pokud teda máme Redway, ale já bych řekl, že jo. Jo. Ukáž, kolik teďka mám, kdybych šel? Jo, paráda, jo, jsem si to snížil úplně, klid. Klid a pohoda. Ano, tady další radiace, no tak to jsem si měl udělat až venku. Tak, teď si vyjdu správně. Z tady tohle bludiště, musím jít po mrtvolách, tady z těch gekonů zlatých. No, teď jsem šel tudy, tady rovně, doleva, doprava, budu venku. OK. Takže vyjdem ven a rozloučíme se. Nakonec nepojdem do toho valoutu, bylo by to zbytečně zdržení. Ukázal jsem vám vlastně hlavní dveře. A to by vám mohlo stačit. Tak jo, tak tady už není radiace, což je super. Tak já se tady rozloučím tady před tímhle starým vchodem do starého valoutu. Číslo 27, 6, 5, nevím, nějak tak. Já doufám, že se vám tady tenhle dnešní díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte na like, koment a nejlépe i odběr. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího let's play videa. Tak se tím mějte. Čau.